dobrze? Na postavě 35, který se přibírají vedle v kuchyni. Děkujeme. Celá hudba skupina vás přivítá. Já nemám nic. Ne, já už mám. Tak moment, jestli jde ještě pro nás tvoje. Řekl je lepší, to se není. Asi ten, skupinu, Elán. Máte jejich písničky, takže vám přivítám jejich vlastní písničkou. Kdybych věděl, jak. Já vím. To většinu vás za vždycky ty úplně raky vysadily rakety. Ty to se rozbíjeli. Kytaj, rozbíj to rozbíjeli. Jméno. 3, 4. Kdyby bylo něčo, čo za nabít, zostal bych tu až do náma, nemusel bych snít. Beru také zákusky, tvojí mlevíčky, prosím naše hosty, neskoukejte nám svíčky. Tak. Aby vás dnes neodpouštěl chrán, to vám přeje skupina Elán. No větně to tohle nevíš. Ještě jsme vám zahrát. Doufám, že se vám budeme lůbit. Že se budete bavit, tancovat a klidně aj zpívat s nami. Najprve vám představím našu kapelu. Na klávesi hraje Miro Noga. Tam Pravolina. To není na to. Noga strucem. Freddy Bobič. Freddy Bobič. Zahrkaj trošku. Freddy. Co to je tam? A tam bude jenom dvě. Teda. Nám bude hrát. Valer Ferko. Ferko. Valer Ferko. Děkujeme. Dobrý večer! Dobrý. Chtěl bych vás pozvat. Nic. Chtěl bych vás pozvat na náš dnešní koncert, který bude trvat asi až do rána. Jsme skupina Olympic. Představím vám tady s tvrdým a s někým. Představím tady členy moje kapely jako frontman. Představím. Já vím, já dívej se.
Pojď se představit dopředu, tady máš mikrofon. Ale nemůžu vědět, že by tady máte mikrofon. Takže na koncertě aby nebyl. Nešlu, bacha na šňůry. Jedna, pravá, levá, dobrý? Ať to nemusím držet, se to neroztopí. Já bych poprosil pana Jezu Bočíkači, to bych kontroloval. Tak já bych vás chtěl ještě jednou přivítat na našem koncertě skupiny Olympic. Jsme nejlepší kapela široko daleko a daleko široko. Členové naší skupiny, ne naší, ale moji, je bubeník, Dělá Pokorný, klávesista, Jiří Olenevý Cílení, Zahraj! Jiří Zahraj! Jiří, děkuji. A druhý gitarista Milan. Milane, zahraj. Milane, děkuji. Děkuji vám jako frontman kapely Petr Janda. Děkuji a přeji vám příjemnou zábavu. Ty čertí, hej, trošky. Ty jsme vidí. Dělej brýl. Je. Mě slyšíte? Haló. Vítám zájdu, slyšíte mě dobře? Neslyšíme. Ahoj. Ahoj. Jak se všichni máte? No, dobře. Vy jsme vám přišli zahrát? Super. Samozřejmě počkáme na naše přeskokaly. Do Slovenska, pak dojde stříbrný před večera. Olympik a pak zlatý. Zatím se vám představíme. Člen skupiny je to opravdu kabát číslo 1. Kabát číslo 2. Kabát číslo 3. Moje maličko, kabát číslo 4. Takže dám kličku na stranou. Nezapomeňte na ty ptáky. Davide, na charitu! Ještě zvednu hlavu. Nezapomeňte na tu charitu, ano, děkujeme. Já už jsem dal 50. Na starý stop.